jako zažil úplně neskutečné věci s mámou v depresi, zažil věci z veřejnosti, jeho píšou lidi dopisy jako řekni mi, tu kurvu, kde ta píča je zakopaná, abych se mohl přijít vysrat na její hrob. Tímhle vším si prošel a myslím, že to je prostě úplně takový osud, ale Dostojevský. Dobrý večer, vítám vás v knihovně Václava Havla. A tentokrát ve vysílání Havel Chanel k nám přišli vzácní hosté, spisovatel Jan Novák. Dobrý večer. Dobrý večer. A kreslíř a muzikant Jaromír 99. Dobrý večer. A jsem rád, že jsem to zvládnul, já tyhle ty jména složitý občas patla. Ale já teda předem vám řeknu, že přestože jste autoři mnoha děl, do mě se Honzův román Milionový džíp zasek jako střepina a od té doby jsi napsal spousta jiných věcí, že jo? Kundera, ta kniha, ta byla probírána na půdě knihovny Václava Havla. Ale Jaromír jako muzikant, tebe jsem znal jako pankáče z kapely s nějakým názvem Přijďte chlapi nebo chlapi od nás. Chlapi z práce. Chlapi, no takhle, chlapi z práce. No. Vlastně s Honzou už děláš další grafický román po Emilu Zátopkovi. Je tady příběh Věry Čáslavské. Já teda po přečtení a po prohlížení, přestože jako každý v téhle zemi i mimo ní jméno Čáslavské znám i trošičku její příběh, tak vlastně tady je to daný dohromady, tak svázaný, tak plastický, tak výmluvný obrázkama i textem, že vlastně musím říct, že mi teď až docvaklo, že skutečně tady šlo o monumentální příběh, až jakoby antický drama, sešroubovaný samozřejmě tím socialismem, tou každodenností, tou profízlovaností. Ale když jsem teda řekl, že každý v Čechách i mnoho lidí mimo ní jméno Čáslavské zná, tak musím se vás zeptat, kdy vy jste se seznámili jako s jejím příběhem, nebo kdy vás oslovila tahle bytost? A tak já jsem tak starý, že jsem ještě prožíval její příběh na olympiádě v Mexiku, to mi bylo 15, a bylo to krátce po ruské invazi, takže jsme byli všichni strašně antisovětsky založený a ona prostě tam, přestože vypadla úplně z tréninku kvůli invazi a tak, tak překonala rusky, dokonce jednu medaili, když právě v Prosnej dostala vyššího hodnocení, pak porota zasedla a dala ještě jedné Rusce stejného hodnocení, zlepšila její známky, aby vytáhla na stupínky vítězů, což jsme prožívali jako strašnou nespravedlnost tehdy. A tam ale zase na druhé straně dala Čáslavský možnost projevit nesouhlas s invazí tím kultivovaným způsobem, že se dívala prostě mimo, když se hrála ruská hymna, sovětská hymna, tak se dívala prostě mimo, dolů, do země a vyjádřila přesně pocity tohle země, takže já jsem jí fandil od malička. Já mám pocit, že tohle gesto, kde teda jako Věra Čáslavská sklopila oči k zemi a tím vlastně vyjádřila, což bylo gesto srozumitelné celé planetě, a tím vlastně vyjádřila svůj nesouhlas s okupací, že to je to gesto, který se vlastně do tebe vrylo jako do jednoho z těch původních aficionádo, z těch fanoušků, bylo ti 15. A Jaromíre, prosím tě, jak ty jsi narazil, nebo jak ty se seznámil s příběhem Věry Čáslavské? No já jsem jako malý kluk se vlastně dozvěděl, co je jméno Čáslavská, protože oni, já jsem z Jeseníku, a ona měla, její rodina měla chalupu, že jo, tam u nás v Domašově, takhle pod Červenohorským sedlem. A my, když jsme tam jeli tím trabantem s tátou, tak vždycky říkal, tak tady má chalupu Věra Čáslavská, poklonice, a tak jsme vždycky s úctou tam a jezdili. A vlastně, tak to bylo takové moje první seznámení, ale moje máma jako milovala samozřejmě gymnastiku a krasobruslení a tyhle, tak já jako její mazlíček jsem se na to s ní díval, že jo. Takže my jsme ji znali jako, ne osobně, že jsme ji potkali v těch Jeseníkách, ale tu chalupu jsme tam znali a věděli jsme, že tam bydlí tato veleslavná bytost. A pak samozřejmě, jak šel čas, tak já ne, že bych sledoval gymnastiku, ale pak se stala a je ta nešťastná věc, jakoby
v Domašově, v hospodě u Cimbury, kde prostě byla taková diskotéka, na kterou jsem i já jako puberťák chodil a párkrát jsem se tam porval a dostal přes čuňu. Takže... A počkej, ty jsi byl přímo na téhle? Na ty akci ne. Osudový diskotéka? Ne, ale znám kamarády. Ale takže ty máš takový sousedský vztah. No, to jste se sešli teda úžasně. Ty jsi vlastně soused, ty tvoje prokletý jeseníky, který zpracováváš. A ty vlastně jsi viděl jako ten ozářený 15-letý kluk. Ale moje další otázka už jakoby se vztahuje přímo k téhle knize. Já je teda velice obyčejná. Jo. Jak vy jste se dostali do terminologie těch disciplín všech? Jo? Já tady jsem musel se učit prostná, bradla, kladina a Honzo, ty, jak se tam používáš ten slang těch puberťaček prostě 50. let, to jste jak jako vy do sebe dostávali? To jste musel nějak horečně tě studovat? No já jsem to odposlouchával, když jsem mluvil s těma gymnastkama, který cvičili s Věrou Čáslavskou, který se s ní stali mistryně na světa v gymnastice družstev v roce 66 v Dortmundu. Já jsem je objel všechny, kteří ještě žili, pak jsem mluvil i dokonce s její jednou trenérkou. A oni prostě, když o tom mluví, tak se člověk doví, že perfektní doskok ve skoku přes koně je Pepík Hřebík. Když to zapíchne opravdu, tak Pepík Hřebík. No. A tyhle ty věci jsou tam právě, já jsem to odposlouchal, prostě, no. Když jsem s nima mluvil. A to teda podotýkám, že v té knize je dost podrobná poznámka od Honzy Nováka, kde teda uvádí, kde bral rozumy hlavně. No. Já už to takhle mám, já dělám dost velký rešerše, protože pak se člověk cítí jistý v kramflekách, když o tom píše. Odposlouchává ten jazyk, pronikne trochu do ženské psychologie, co to je dělat všechno pro trenéra, a což ženský mají jinak nastavený než chlapy, protože no. my jsme, když jsem já sportoval, tak jsme mluvili o trenérovi za jeho zády, že všechno nějak. Jasně, ale je to dobře oposlouchaný. Mě tam občas praštilo to, co běžně člověk nevidí. Dejme tomu, když se tuším starší cvičenky, dorozumívají o těch ještě maličko starších, tak říkají, tyhle báby už mají děti jako smetí. To si myslím, že jedna z těch věcí, který člověka vtahujou. A stejně tak mě vtahujou v obrázky. A moje otázka zase na tebe je, jako nakolik vycházíš teda z reality, jo? Nakolik studuješ fotky, nebo nakolik popouštíš už do fantazie. Pokud stvárníš svatbu v mexický katedrále, tak já mám pocit, že pár dobových fotek je. Ale moc ne. No, tak já kdykoliv dělám takovýhle vlastně historický, biografický komiks, tak musím nabrat spoustu referencí, to fakt trvá docela dlouho, tak jako půl roku, taky si hodně o tom čtu, samozřejmě scénář, ale prostě čtu, co se dá přečíst, dívám se, na co se dá podívat, na dokumenty a tak. A prostě postupně to sbírám po večerech, když už všichni spí, tak si v iPadu hledám fotky a prostě snažím se do toho dostat. A tohle bylo takový zvláštní, protože prostě poprvé v životě jsem kreslil ženskou hrdinku, tak trochu se vcítit do toho světa. Já jsem jako trošku gymnastiku dělal. Jako chodil se zkoukat, jak holky skákají přes kladinu, protože... Byl jsem u toho a vím, že mě to strašně bolelo, že jsem to tak dělal třeba půl roku a že to je taková bolestivá disciplina, že jsem jako utekl z tam. Je to suverénní, je to úplně suverénní a vtahující. A já teda musím říct, že Věra Čáslavská, ten osud je dost známý a neuvěřitelný, sportovkyně, uchvatná, jedna z nejmilovanějších osob planety. Ve své době, tuším, tam uvádíš druhá po Jacqueline Kennedyové a takovéhle věci. Nabízeli $1 000 000 za životopisný film, STB a to profízlované okolí srazilo na úroveň pomocné síly. To si nedokážem představit. Po všech těch obrovských úspěších, potom její životní tragédie. A musím říct, že druhým jakoby po ní hned hrdinou, takovým vlastně jakoby temným princem je prostě Josef Odložil, manžel a jeho příběh. A je tam podaný teda skutečně bez servítků na milosrdně. A to se musím zeptat Honzo, ale i tebe, Jaromíre, tu realitu jste brali kde? To si jako tenhle hodně surovej portrét je zřejmě realistický. Tak jednak on napsal
svou autobiografii, to byl částečně zdroj toho. Pak jsem mluvil s jeho kamarádem a jiným běžcem Jožou Plachým. A pak jsem hlavně mluvil s jeho dětma. A především s Martinem Odložilem, s jeho synem, který byl odsouzený za zabití otce nakonec. Dneska žije v Irsku a živí se tím, že sází stromy. A je to velice hluboký člověk. Taky tím, co si prožil. On byl odsouzen za takovým jako nepříliš legálním procesu v 90. letech a potom omilostněn za zabití otce a potom omilostněný Václavem Havlem, takže nešel do vězení, ale jako on cítí nějakou odpovědnost za to, dovolil ohromný balvan k hrobu svého otce v Domašově právě v Jeseníkách. A jako zažil úplně neskutečné věci s mámou v depresi, zažil věci z veřejnosti, jeho píšou lidi dopisy jako řekni mi, jest tu kurvu, kde ta píča je zakopaná, abych se mohl přijít vysrat na její hrob. Tímhle vším si prošel a myslím, že to je prostě úplně takový osud ala Dostojevský. No, ty poslední roky Věry Čáslavské strávené tedy jako v depresích, v žalu, pak tedy zabití, o kterém jsi mluvil. A musím říct, že ten příběh, který jsem tady rozlítle přirovnával k antickému dramatu, tak končí, já to přečtu, tu poslední větu. Martin Odložil vyjádřil v roce 2006 své pokání nad tím, že jeho bratr a sestry přišli o otce i jeho vinu. A já teda vím, že my tady neděláme žádnou reklamu, ale tohle bude pro mě vánoční dárek pro blízkýho člověka. Já vám moc děkuju. My děkujeme. Taky děkujeme.